No. Ale krásný sezdík do potoka. A tímhletím výjezdem nahoru na cestu. Skok přes cestu a tímhletím krásným úvozem asi tak 200-250 metrů ještě nahoru. Nahoře. Tady někde bude brána. Trvalo nám to. Tohle to je ten příjezd k tomu výjezdu. To pojede dolů. Nejedeš jo, nejedeš jo, to budu točit tohle jo. Ty vole. Ale tohle je trošku na bobíka. My mám, možná odděláme. Tak. Teď ještě není očištěný odvětví. Takže to bude malinko lehčí pak samozřejmě. To se asi normálně pojede. Bez problému. Yeah.
Doporučuju trénovat, protože tohle bude strašný. No, a je to zmrzlý.